Řekla nám, že občas něco unikne z laboratoří, ale tentokrát došlo k intergalaktickému průšvihu. Sledujete Cool Talks, nový pořad, kam zveme lidi, co mají rozhodně co říct. Paní doktorka Soňa Peková. Paní doktorko, já vás vítám v Cool Talks. Díky moc, že jste přijala naše pozvání. Mimochodem, můžu vám říkat Soňo? Já jsem když tak Indra případně. Určitě, já jsem Soňa, vy jste Indra, moc mě těší. Dobrý Skvělý, mě též. První otázka, Soňo, kterou na vás mám, je samozřejmě spojená s koronavirem. A jde o to, je to reálná věc? Viděla jste ji skutečně pod tím mikroskopem? Nebo to je věc prostě vycucaná z prstu a je to nějaká jakási mediální masáž? O čem se tu bavíme skutečně? No, je to určitě reálná věc. My jsme to teda pod mikroskopem neviděli, protože to je struktura, která je submikroskopická, dá se když tak pozorovat elektronovým mikroskopem, ale to je pořád ještě úroveň, která je příliš velká pro nás. My jsme molekulární biologové, molekulární mikrobiologové a molekulární genetici. Takže my vlastně se díváme na úroveň nukleové kyseliny toho viru a ten virus je skutečný, takže ten existuje, není to žádný výmysl. No a minimálně byl tady s náma v jednom období, hodně pacientů jsme vídali s tímto virem, no a teď vypadá, že je ticho po pěšině a já doufám, že ta pěšina zůstane už tichá. Mě by velmi zajímalo, jakým vlastně způsobem ho takzvaně jako chytnete ten vir příčinu, že prostě je doma, už v nějaký té bunce nebo u toho hostitele, u toho člověka, protože mluvilo se mnohokrát o PCR testech, že vlastně oni zkoumají zánětlivost organismu, nikoli v přítomnost viru a tak dále. Jakým způsobem to vlastně vy rozklíčováváte a jaký druhy těch testů vlastně jsou? Nějakým způsobem laicky víceméně vysvětlit pro lidi, kteří vlastně nejsou na té úrovni jako vy, což jsem samozřejmě i já. No, já si myslím, že dnešní úroveň znalostí populace ohledně molekulárních testů je extrémní. A měří se to například tím, že i chirurgové vědí, co to je serologie a chirurgové vědí, co to je PCR. Teď já dostanu od nich pěstí, ale většinou oni takové drobnosti neřeší. Takže dneska už běžný člověk ví, co to je PCR, polymerázová řetězová reakce a tak. Takže úroveň znalostí molekulární biologie se masivně zvýšila tady tou koronavirovou akcí. To zcela jistě. Ano, to, co vlastně děláme u nás tady, jak chytáme ten virus příčinu, je, že vlastně máme vzorek biologický materiál od pacienta a protože víme, jaký zdrojový kód ten virus má, jak je napsán virus a prostě všechno, co má nukleovou kyselinu, je psáno ve 4 písmenech, takže známe zdrojový kód toho viru, přesně jak je napsán. Ano. No a potom vlastně cílíme na některé unikátní sekvence toho jeho zdrojového kódu a podle toho poznáme, zda v tom biologickém materiálu se vyskytuje či nikoli. Takže to, co děláme my tady u nás, je přímý průkaz viru, to znamená, že ho chytneme příčinu, že je tam. Ano, čili tak vlastně ho poznáváte podle písmenek svým způsobem, který jsou seřazeny za sebou. Jakým způsobem vlastně máme chápat 265, tu řadu, na kterou vlastně vy poukazujete, která je nějakým způsobem editovaná? Je to zločin? Je to nelegální do toho sahat? Dá se do toho vůbec sahat takhle sofistikovaně? Jasně. Vlastně to, na co já tak si ukazuju, je těch prvních 265 písmen genomu toho viru, které vlastně kódují jeho regulační sekvence. To vlastně odkud vlastně se řídí všechny jeho biologické funkce. To znamená jeho replikace, jak rychle se množí, jeho transkripce, jak bude přepisovat svoje geny, které jsou od tohoto místa dolů a bude tvořit bílkoviny. Takže toto je vlastně jako kdyby jeho regulační centrum a vlastně pro lidi, aby tomu rozuměli, tak můj výraz oblíbený je velín nebo ředitel na prostě nějaké místo, odkud se vlastně jako vydávají povely. Ty povely se vydávají jako nějakým organizovaným způsobem. No a tento virus, protože se vlastně teďkom i pozorujeme, jaký množství různých variant má, tak to a jak strašně rychle se replikuje, protože ti pacienti mají obrovské kvantity toho viru v sobě, tak všechno ukazuje na to, že ten velín, ta ředitelna, vydává prostě nějaké příkazy, které nutí ten virus, aby skutečně rychleji kopíroval ten svůj genom, jako kdyby psal rukama na klávesnici nějak a přitom dělal chyby a teď to má dělat stovkykrát rychleji. Někdo dokonce i změřil, že 270krát rychlejší je jeho replikace, jak se rychle množí. Takže on vlastně těch chyb nasází hromady, proto vznikají ty různé varianty. No a pokud si toto prokáže, že je to pravda, tak to je vlastně hrozně nepříjemná pravda, protože ukazuje na to, že patrně tato regulační oblast toho viru byla editovaná, že to byl zásah lidské ruky a tyto způsoby editace virů nejsou prostě povoleny, protože přidávat virům nějaké biologické funkce je přísně zakázáno. Říká se tomu experimenty gain of function a ve virologii vlastně jsou zakázány tady toho druhu. Takže byl by to vlastně velice nepříjemný nález.
Takže rozumím tomu, že se svět tomu brání, ale jako určitě nedá se věc řešit tak, že se budu tomu bránit a předstírat, že za to může Sir Charles Darwin a jeho evoluční mechanismy a budu tady se tvářit, že neexistuje obor genového inženýrství, protože jde o naše děti. Prostě nemůžeme jim tady zanechat planetu v hrozném stavu, že tady bude prostě vysypáno hromada všelijakých úniků z laboratoří náhodných, protože nemáme zajištěny procesy, aby se to nedělo. Za prvé, aby to neunikalo, aby prostě všude fungovaly odpady a řešení odpadů a všechno. A za druhé, aby takovéhle věci ideálně nikdo nedělal, protože aby ho to ani nenapadlo. A pokud ho to napadne, protože ty genom modifikující nástroje jsou hrozně dostupné, všechno už je vlastně na papíře napsáno, jak se to dělá, tak pokud to někdo udělá, tak prostě za to nese osobní zodpovědnost a žádnou nějakou kolektivní, a že nějaký institut nebo dostane sankce. Ten jeden, kdo to udělal, prostě ať ten se najde. A já myslím, že potom teprve tomu bude umožněno to nějak jako přibrzdit, protože jinak je to jenom na svědomí těch lidí a to je strašně slabá brzda. Je to samozřejmě velký problém. Vy tomu vlastně jste dala nějaký slovo, že to je nějaký průšvih, nějaký typ průšvihu, už si nepamatuju, jak to přesně znělo. To je intergalaktický průšvih, protože intergalaktický znamená obřího významu a obřích velikostí. Na kolik byste řekla procent od 0 do 100, že ten virus tedy je editovaný, že je vytvořený v laboratoři? Dokázala byste tipnout nebo říct, na kolik procent je ten virus vyrobený, man-made prostě? No, protože jsme v biologii, tak v biologii nikdy nemůžeme používat 100%, to neexistuje. My používáme 99,9. Takže já bych řekla, z mého pohledu, já si prostě neumím představit, jak by to vyrobila příroda, protože bychom viděli nějaké předstupně, prostě viděli bychom, že tam prostě poumírala hromada netopírů, protože by je to taky pozabíjelo, nic takového jsme neviděli. My jako diagnostická laboratoř vlastně jsme se na ten virus podívali, prostě přišlo hned na začátku jako zvláštní, proč se mu dívá někdo na patu, když by se mu měl správně dívat na hlavu. No a tam jsme zjistili, že ta hlava vypadá, že ji tam našroubovala někdo úplně uměle, protože taková hlava nebo tato regulační oblast délky 265 písmen tohoto konkrétního SARS-CoV-2 se nevyskytuje nikde v přírodě a i ty nejbližší příbuzní jsou příliš vzdálený. Pozorováním biologické aktivity toho viru mě napadlo jako první, že to není žádný přírodní izolát a že to nikdo nevypáčil z nějakého netopíra, který tam někde spál v té jeskyni navíc, jak se ukázalo, že prostě zrovna probíhala nějaká období hibernace, takže ani není znám ten způsob, jak z té jeskyně by se dostal ten virus ven. Takže vlastně pro mě to byla jasná zpráva, protože ten obor dělám a genové inženýrství, můj obor je to úžasný obor a pokročil už do takových úrovní, že už je vlastně stal se nebezpečný. No tak pro mě to byla jasná zpráva, že se tady díváme ne na nějakého Ferdu tam prostě z jeskyně, ale že to je z nějaké jiné jeskyně a ta jeskyně, že je laboratoř a je to nějaký inkubátor a teď se to prostě dostalo ven a dělá to takovouhle paseku. Takže já bych si dovolila držet tu svoji linku, že v biologických měřítkách, když řekneme, že je to 99,9, tak jsme na maximální možné hranici pravděpodobnosti, kdy si myslíme, že to tak bylo. Takže já bych jenom potřebovala, nebo moc by mě potěšilo, kdyby to někdo aspoň se tomu věnoval a vyvrátil, aby řekl, proč v Nature Medicine, v takovém vysokánském žurnálu, vyšla vlastně práce, na základě které vznikl vlastně celosvětový obraz té epidemie, že je přírodního charakteru a že je ze zvířat, což mi teda taky připadá hrozné, protože častokrát se na zvířata hodí hromada věcí a vůbec to z nich nepochází. Samozřejmě. A ať někdo řekne, proč vynechali tu nejdůležitější část toho viru, proč se věnovali jenom jiné a to nikdo, a už já si myslím, že to i někde i prosáklo, prostě tady ta informace o té regulační oblasti toho viru, ale zásadně se k tomu nikdo nevyjádří, takže já bych byla ráda, kdyby se k tomu prostě nikdo vyjádřil. Zajímavá věc, vy jste vlastně říkala, že WHO a CDC vlastně svým způsobem říkala, koukejte mu na patu, koukejte tam, ale nekoukejte někam jinam. To jsou ty nejvyšší místa vlastně v Americe, CDC, WHO, Světová zdravotnická organizace. Co říkáte vlastně tomuhle výroku, že vlastně vám odborníkům říkají, koukej tam?
No, když jsem vlastně viděla ten primární design, protože to dělám vlastně intenzivně od roku 2006, to je prostě opravdu můj obor, no tak mě to zarazilo, proč je to sen. A i dneska se ukazuje, a ti, co vlastně používají pořád vlastně PCR diagnostické testy, které cílí na tuto oblast genomu toho viru, no tak se strašně trápí s tím, že nevědí, jestli ten pacient je skutečně pozitivní, protože mnoho koronavirů má, to byl původní gen navržen na gen N, jako Nadia, tak mnoho koronavirů je tam strašně podobných tady v té oblasti, takže hrozně moc jako takových jako všakých pozitivit slabonkých u těch pacientů vznikalo a jeden nevěděl, jestli to je skutečně ten SARS-CoV-2 nebo to je nějaký jiný koronavirus a myslím, že mnoho případů bylo i prohlášených za pozitivní a nebyly pozitivní. Potom se vlastně ty testy rozšířily, že se zabral ještě k tomu ještě gen E, gen S, potom gen pro RNA-dependentní RNA polymerázu, jako všechno z těla toho viru. Ale když detekujeme hepatitidy, HIV, prostě všelaké jakože vlastně velice závažné viry, no tak nikdy je takhle komplikovaně nedetekujeme. Vždycky najdeme na nich něco, co je jasně určuje, že to je ten jindra. A tam se zaměříme a i ten HIV detekujeme podle jedné oblasti, ne podle 1000 všelijakých možných kousků. Prostě je v tom takového hrozného zmatku a to, že vlastně CDC a WHO to navrhla okamžitě od začátku na tyto oblasti, kam by to člověk normálně nenavrhl, tak to mě minimálně udivuje. Jsou to vlastně dvoje mystifikace. Jedna mystifikace je o tom tedy, jaký je původ a druhá mystifikace je, jak vlastně ten původ případně nenajít. Je to možné. Je to možné. Jako tady nechci se prostě pouštět na nějaký tenký lep, že nemám jako žádné důvody. Možná to dělal nějaký studentík v tom CDC, že dostal úkol, potom to jenom převzdal jeho šéf, který to nekontroloval. Já už nevím prostě, jakou to mělo genezi, ale fakt je, že ten původní design byl vlastně úplně vlastně amatérsky udělaný. Jako to mě zaujalo hned na první pohled a jsem říkal, to je zvláštní, to je teda zvláštní. A potom jsme se teda tomu viru podívali na tu hlavu a tam mě asi došlo, že to je teda klíč. Soně, vy jste řekla strašně moc zásadních informací a říkáte už nějakou dobu. Nechcete to publikovat? Nebo je to nějakým způsobem pro vás možný to publikovat vlastně? Nebo vám to prostě nevezmou? Chtěla jsem to publikovat, poslala jsem to do 2 časopisů prestižních, chtěla jsem to publikovat vlastně ve 2 zahraničních časopisech s Impact Factorem, to je to, kam vždycky míříme a posíláme věci. Někdy, když člověk pošle cosi, co editor vyhodnotí, že je to úplná hloupost, tak trvá většinou ten časový posun mezi tím místem, kde jste a tam, kde v Americe sídlí ta redakce nebo někde v Evropě. No, ale toto vlastně vždycky editory zaujalo, no ale potom to dostali referees, takzvaní, to jsou vlastně nezávislí posuzovatele, jsou vždy anonymní, to tak je. No a potom se k tomu anonymně vyjádřili, že teda je to zajímavé, ale mám to poslat do nějakého jiného článku, do nějakého jiného žurnálu. No ale jako já nežiju už akademický život, já jsem ho prostě před nějakými 10 lety dost opustila, takže my s publikací nežijeme a mně nešlo o tu publikaci, mně šlo o to prostě zveřejnit tu informaci, co se velmi pravděpodobně stalo, a ne proto, že bych chtěla být tím zajímavá, to nebyl můj cíl a to, že se to stalo, no tak doufám, že za chvilku už zajímavá nebudu. No ale tady vás evidentně se snaží vlastně někdo nějakým způsobem vám zabránit, abyste vlastně publikovali tady tu informaci, že ten virus je pravděpodobně nebo jeho část je editovaná. Jo, tak to jako vidím třeba já, jako z pohledu laika, který se kouká, co se vlastně děje, tak mi to připadá, že vlastně ten záměr je jasný. Ale ono to je logické, protože vlastně, když ten hlavní proud říká, že to je vlastně virus, který je přírodního původu z té jeskyně, byť se vůbec netuší, jakým způsobem se odtud dostal, kdo byl mezi hostiteli, tam strašně moc mlhy kolem toho, ale tvrdí se, že to je teda přírodního původu. Vyšly 2 články v Nature, jeden v Nature Medicine, druhý v Nature, který dal studie pouze část toho viru, na základě toho uzavírá, že to je přírodní, podle mě to je jako, nemá se míchat politika do vědy a toto je evidentně politika, protože na základě částečného studia toho viru se udělal závěr vlastně v časopise, který je Bibli svatou pro nás molekulární biologii, když něco jde v Nature, to znamená nezpochybňuji, prostě tak to je, uvěř tomu, přečti si název toho článku, ani nečti dál a hotovo. Takže je v tom jakože hodně politiky a tyto věci se publikovat nedají a rozhodně i ten politický ještě, nebo prostě ta atmosféra ve společnosti je držet to pořád, ale už to probleskává, že to patrně tak nebude, že to asi nebude ten přírodní izolát a je mnoho hlasů, které ukazují proti tomu a biologické chování toho viru
jak nahej, on se prostě ukazuje v plné kráse své nahatosti a tak to si žádný biologicky jaksi přírodní izolát nechová. Aby měl tolik variant v průběhu jedné epidemie, aby nebyl závislý na počasí, aby nebyl závislý na ničem, aby se tak obrovsky replikoval, aby někoho se stejnou kvantitou jenom poškádlil za uchem a někoho se stejnou kvantitou zabil na jednotce intenzivní péče. Prostě to je virus, který, když bychom přijali tu myšlenku, že skutečně něco ho žene do obrovských replikačních aktivit a výsledkem je to, co pozorujeme, protože to je logické, no tak nás to jako prstne k tomu, že budeme se přestat si myslet, že je to přírodní izolát a jakmile se připustí ten názor, že je to jaksi utečenec z laboratoře, tak tam asi začne problém, protože se samozřejmě bude hledat, kdo to vypustil, odkud to je, proč je to takhle uděláno a zase se asi zjistí, že se to takhle dělat nesmí. Prostě takovéhle konstrukty se dělat nesmí. Chudáci ty netopíři z Wuhanu, musím teda říct, že je fajn, že teď vlastně zakázali to, že se budou jíst, že už se nesmí jíst ve Wuhanu, to je sice fajn. Na druhou stranu teď mají takovou na sobě takovou zbytečnou jako pověst, že vlastně oni jsou ty, kteří to způsobili. Vy samozřejmě studujete zároveň i netopíry. Zajímalo by mě, jestli vlastně takový wuhanský netopír by mohl nějakým způsobem tedy ten koronavirus COVID-19 přenést na třeba českýho netopíra, nebo bavorskýho tady za rohem, nebo francouzskýho. My studujeme zvířata, nikoli pouze netopíry, ale máme tady připraveno 100 netopírů nazbíraných, které vlastně v rámci programu, už jsme spustili program vlastně detekce rezervoárových zvířat, jestli nám tady někde ten virus nezůstává v nějakých zvířatech, ale prostě ta představa, že by z netopíru, které navíc, jak vlastně šly zprávy ještě z Wuhanu, v té jeskyni spaly. Prostě tam probíhalo období jejich běžné hibernace. Takže ani ten způsob, jak by z toho spícího netopíra, který visí hlavou dolů a tu hlavenku má pod tím raménkem a ani se odtaď nehne, jak by se dostal prostě z té jeskyně ven, nevíme. Nějaké ty netopíří, polívky a podobně, prostě myslím si, že to jsou všechno, že nejdřív se to snažili hodit na nějaké hady. To jim přišlo, že je asi moc. Potom se to snažili hodit na toho luskouna, což je zvířátko, které žije v Číně a nikde jinde, takže prověřit to v podstatě není možné, jestli to je pravda. No a potom, protože už opravdu šlo asi do tuhého a už těch mrtvých bylo hodně, no tak se najednou hrozně rychle objevila sekvence toho viru, což je neobvyklé, prostě většinou vždycky všechno něco trvá. A taky se objevila, prostě zjistil se, že to je koronavirus. A přitom on má tak neobvyklé biologické projevy, že by jako těžko člověk hned tak rychle uhodl, že to je koronavirus. A když chce sekvenovat koronavirus de novo, no tak ho musí nejdřív dostat do nějakých buněk a potom sklidit z toho supernatantu nad těma buňkama. A když to je koronavirus, no tak musí vybrat správné buňky, aby to do nich šlo. Takže musel vědět ten člověk, podle mého, co to je za virus, aby vybral správné buňky, sklidil ty partikule a osekvenoval. A to se nedá udělat za 14 dní. A vlastně všechny tady ty data, že to je koronavirus, že tady je referenční genom, to bylo navařeno prostě téměř instantně. Takže všechno jako to ukazuje na jakože velice mnoho zvláštních okolností kolem toho vzniku. Takže já bych si dovolila vyloučit variantu, že buchaní koronavirus bude infikovat naše netopíry a netopír je prostě vzácné zvíře, rodí málo mláďat, jsou to prostě vzácná zvířata a prostě i to, co vlastně teď děláme, že mapujeme ty zvířata, tak to jenom proto, aby jsme je ochránili proti nějakému šílenému vzteku bláznivých lidí, že zvířata jsou zdrojem problému pro nás. Člověk je prostě zdrojem problému pro všechno, i pro člověka, i pro zvířata. Tady se demonizovala parta zvířat, tedy netopíři a tak dále. Nicméně pozor, nevím, jestli to víte, ale Wuhan byl vlastně první město, kde vlastně bylo spuštěno plošně 5G. A to je vlastně další velký téma jistý konspirační teorie, že samozřejmě 5G nějakým způsobem škodí buňce a ta v rámci zbavování se toxického materiálu vypouští něco, čemu se říká exosomy, a co vlastně vypadá pod mikroskopem stejně jako koronaviry nebo jako různý typy virů. Zajímalo by mě, co říkáte na tuhletu tezi. No, tak k tomu jako technologicky opravdu nemám vůbec žádné vzdělání. Domnívám se za sebe, že to nesouvisí, že to je asi nějaká koincidence. To vůbec nevím, jestli 5G, 4G, 3G. V mých očích to patří mezi konspirační teorie, opakuju, že já prostě nekonspiruji, já jenom tady jako říkám, co ten náš obor, který děláme, umí. Ale to, čemu se říká exozomy, tak to není jako žádná
neobvyklost. Prostě buňky komunikují mezi sebou a víme, že buňka může v takových jako měchýřcích samozřejmě uvolňovat i nějaké krátké fragmenty nukleových kyselin a to patří jako viry. A to patří mezi signalizační molekuly. A to jsou krátké fragmenty nukleových kyselin, takže někomu může připadat, protože ten, kdo studuje exozomy, asi neví, jaká je sekvence těch fragmentů nukleových kyselin uvnitř. Takže to může být prostě kousíček genomu té buňky, zrecyklovaný, něco, cokoliv. A protože to je krátké, tak někdo řekl, to je ten virus. Ale domnívám se, že ne. Jako exozomy, nebo já nevím, teď se tomu takhle jako říká fancy, tak to jsou vlastně komunikační kanály mezi buňkama, tam jako mezi buňkama běží čilá komunikace a vlastně výměnou i nejenom metabolitů, ale i kousíčků DNA nebo RNA buňky umějí komunikovat, to jsou vlastně jakože nové znalosti, které máme, dává to logiku, je to jakože nic proti tomu, ale není to, myslím si, že ta myšlenka, že to je ten virus, je nesprávná, protože ten virus skutečně, on existuje, my máme jeho sekvenci, máme jeho zdrojový kód, takže on to není žádná vymyšlená věc, on má úplně kompletní sekvenci, jak virus sekvenci má mít, to znamená 5 s čarou konec, začepičkovaný, lídr, UTR, startovací kodon, kódující sekvenci, poly a ovon. Je to prostě krasavec ze vším všudy. Je celý, nic mu nechybí, opravdu. Takže, co vlastně říkáte, paní doktorko, tomu, že softwarový inženýr a gigant, který vlastně nedokázal ochránit před viry ani Windowsy, tedy myslím tím pana Billa Gatese, že vlastně najednou ten pán přebírá jakýsi piedestal vlastně v tom, jak teď bude bojovat proti koronaviru, jakým způsobem designovat vakcíny. Hrozně to samozřejmě jako adoruje, že vakcíny, to je teď to jediné, co nás vlastně předtím zachrání. Co vlastně říkáte na tu jeho osobu a zároveň na ten nápad toho, že je potřeba vakcinovat celý svět, že je potřeba mít vakcinační průkazy, že už nic nemůže být takové, jako bylo dřív, že svět musí být úplně teď jiný, že všechno bude jako jinak. Vlastně kdo to říká? No, zaprvé myslím si, že lidé typu Bill Gates, prostě ti, co už mají úplně všechno a nic jim nechybí, tak začínají mít pocit, že umějí všechno na světě. A to není jenom Bill Gates, i tady jako i v mém okolí a v mém životě se myhlo několik takových jedinců, že už jim opravdu nic nechybělo, jako kdyby z finančního hlediska, tak měli pocit, že už rozumí tomu všemu na světě komplet a měli různé nápady. Takže to, že Bill Gates má tady ty svět zachraňující nápady a prostě všelijaké jako hromada lidí se vyjadřuje k tomu, takže proč by Bill Gates mlčel. Takže já to mám v kategorii, že to už je člověk, který vlastně už jako neví, co by, ať to jako nezní nějak jako příliš pejorativně, ale že už se jak si stará i do věcí, které jsou mimo jeho jaksi IT obor. A vývoj vakcín je zcela jistě mimo jeho IT obor. On je i mimo můj obor. Já nejsem vlastně vakcinolog, nevyvíjím vakcíny, ale to, co určitě vím, prostě z toho, čeho se to jako kdyby oborově mě týká, je, že když se vyvíjí vakcína, tak potřebuji definovat nějaký jasný cíl, proti které ta vakcína bude vyvinuta. A ten cíl se mi nesmí měnit, protože cílem té vakcíny je naučit imunitní systém reagovat na ten takzvaný epitop, na ten epitop je nějaká bílkovina, prostě proti které budu učit imunitní systém bojovat a bude to nějaká bílkovina, nějaký epitop z toho viru. A já ho musím vybrat tak, že bude dobře antigenní, že bude stimulovat ten imunitní systém a musí být stabilní, nesmí se mi měnit. A to, že je antigenní, to bych případně dokázala jako ještě tady zajistit s tímto virem, ale to, aby se mě neměnil pod rukama, s tím, že nám prostě neustále online v reálném čase přibývají další a další varianty toho viru. Díky tomu, že vlastně on je tak strašně hnán do té replikace a při každé replikaci zakládá náhodné chyby, tak on tak hrozně mění ten svůj genom a tím pádem pod rukama mění tu svoji vizáž, že já vlastně nedokážu jako specificky a spolehlivě říct, proti tomuto navrhněme tu vakcínu. Takže vlastně do dnešní doby jsou to desítky, už možná ke stovkám různých typů vakcín, které se vyvíjí. Začalo se to prostě bouřlivě dít hned na začátku. Víme o tom, že ani jedna není funkční. Rovněž víme, že vývoj vakcín je letitý proces, aby to skutečně fungovalo, aby to nemělo žádné vedlejší účinky, aby to neškodilo, aby to nikomu
něco neprovedlo. Takže rychlokvaška nezafunguje zkrátka, co se vakcín. Rychlokvaška je prostě, to je podle mýho zločin, aby někdo jako nabízel vakcínu, která bude vyvinutá za 2-3 měsíce nebo za půl roku a ještě na takto variabilní cíl. To prostě podle mýho, jako lituju ty farmaceutické firmy, které se do toho nechaly uvrtat, protože tam do toho jako vrazili hromadu svých peněz, ale to je jejich boj. A samozřejmě, když vrazili do toho hromadu peněz, no tak budou chtít to trochu vrátit. Asi tam mnoho altruismu u nich není, no takže asi to budou chtít vrátit, takže proto se asi tak strašně, jak si žene ten program, že vakcíny zachrání svět. Osobně se domnívám, že je to lichá myšlenka, aspoň ta konvenční vakcinologie, to znamená nějaký protein, bílkovina proti tomu, vlastně ta vakcína. Pokud něco, tak možná by to bylo na úrovni vakcín geneticky inženýrovaných a z mého pohledu prostě by to byla, a jsou na to práce, které teda pocházejí vlastně z Fort Detrictu, to je vlastně ta laboratoř v Americe, kde se hodně pracuje s těmito nebezpečnými viry, a na NCBI, na PubMedu lidé si mohou najít, jak vlastně likvidovat velice nebezpečné RNA viry. Používá se vlastně možnost takzvané RNA interference, kdy se použije krátký úsek RNA, který je namířen proti tomu viru, proti nějaké jeho části, a jakmile dojde k navázání toho krátkého fragmentu k tomu viru, tak buňka uvnitř ten virus je, tento dvouřetězec krátký rozezná jako cosi zvláštního a rozseká to prostě na kaši. A to zničí ten virus. Takže toto jsou jako kdyby z mého pohledu v tomto případě, já jsem to vlastně v tom článku, který jsem jako psala, jsem to navrhovala jako hypotézu, že vlastně nikoli konvenční vakcinační jaksi schéma nebo terapie nebo vývoj vakcín, ale geneticky inženýrovaná věc, prostě zničit mu tady ten 5čarou útr, tady tu oblast 265 bazí, která to všechno způsobuje, že on se to šíleně množí a prostě tímhle způsobem ho zlikvidovat. Takže je kolem toho prostě, a doufám, že se nestane, že někdo řekne, že vakcinace proti koronaviru je povinná a podobně. To myslím, že bych způsobil asi další sametovou revoluci, nevím, jestli by byla sametová. Soňo, hrajete videohry? Nehraju, protože můj manžel a můj syn hrají a to už asi stačí. Pozor, váš manžel a váš syn určitě mi dají za pravdu, že možná budou znát Resident Evil, což je mimochodem jak hra, tak samozřejmě je to i film. A dostáváme se trošku na pole konspiračních teorií, protože vlastně v Resident Evil, tam je to samozřejmě Raccoon City, nějaký město, kde probíhá nějaká nákaza, která se projevuje, co by tedy zombie nákaza, lidi žijou a jsou zároveň mrtví. No a co je nejvíc zajímavé, že tam je vlastně skupina, jistá agentura, která se říká Umbrella Corporation, tedy korporace, a oni mají jistý logo na sobě. Vypadá to jako deštník, na který se podíváte ze zhora, a je to takový bílo-červený deštník vlastně. A představte si, a to je opravdu jako velmi silná, těžká váha v konspiračních teoriích, ten biolab v tom Wuhanu, si představte, že má naprosto stejný logo jako Umbrella Corporation ve fiktivním Resident Evil, akorát to není bílo-červený, ale je to bílo-zelený. Víte o této informace? Nevím, ale já skutečně nesleduji konspirační teorie, prostě některé jsou jako vtipné, pobavěj, toto může být prostě nějaká shoda náhod, jako vlastně já tady ukazuju na totiž jako v přírodě existuje čemu se říká Ockhamova břitva. A Ockhamova břitva říká, že pokud pozorujeme nějaký jev a ten jev má jednoduché vysvětlení, tak patrně to bude pravdivé to vysvětlení a nemusím hledat nějaké komplikované, které bude, jako třeba na Wikipedii si můžou i vlastně diváci tam povšimnout, že bude zahrnovat 52 trpaslíků, který prostě spadnou z nebe 3. srpna 2028. Takže když můžu nějaký jev vysvětlit jasnou teorii, která má prostě začátek a konec při dnešním stavu vědomostí, tak bych to tak měla udělat. Takže já nekonspiruju, já jenom říkám, že prostě obor genového inženýrství toto umí a kdybych třeba já dostala úkol, abych udělala věc, že potřebovala bych zrychlit replikaci koronaviru, protože mě špatně transformuje buňky, že nemůžu ho dostat do buněk, tak toto by byla cesta, jak to udělat. A věděla bych, jak to udělat, protože ty nástroje máme. Takže myslím si, že je to vlastně jako velice prozaické, že všechny ty konspirační teorie kolem toho jsou kvůli tomu, že je to tak ďábelské, vlastně chová se to tak zvláštně, nikdy jsme nic takového nezažili.
je strašně moc zmatku ve světě, mnoho mrtvých, prostě katastrofy ekonomické, takže vznikají tady ty, a to, že někdo má někde deštník, no tak i ten, kdo chodí po ulici a má deštník, no tak by snad spadal do té konspirační kategorie. Myslím si, že není potřeba konspirovat, že vlastně to vysvětlení může být opravdu polopatické, jenom je potřeba jak se uznat, že nastal intergalaktický průšvih. Tam vlastně v tom, co se týče toho Resident Evil a té korporace, ona byla vlastně zlá, oni dokonce měli nějaký claim, jakože for your safety, jo? Oni byli vlastně ty, kteří takoby vypustili a pak jako to chtěli vlastně léčit, proto vlastně jsem říkal, že to je dost podobný a ještě navíc Raccoon City, Raccoon a Corona je vlastně anagram, proto jsem jako tak právě mě zajímalo, co vy na to řeknete, ale vy vlastně poukazujete... Doufám, že to je jenom prostě konspirace. Jo. Vy vlastně dle nemalých zkušeností, nebo na základě vašich nemalých zkušeností říkáte jasný fakta. Ovšem i přesto pár lidí se najde, kteří vlastně o vás samotný, vlastně řeknou, vy jste konspirátorka, nebo Soňa Peková prostě vlastně podporuje konspirační teorie. Co třeba, já nevím, chodí kolem vás nějaký třeba divný lidi, nebo motají se kolem vás někde nějaký divný auta, nebo vidíte jako tenhle ten rozdíl třeba, nebo nebojíte se případně z tady toho hlediska jako nějakých hrozeb zvenku? Tak občas mě lidi píšou zvláštní e-maily, ale to prostě asi k té kultuře tady toho okamžiku patří. Jakým způsobem zvláštní? No nějaký, prostě ať se podívám na nějaké video, ať se podívám prostě už nevím na co a tak, ale skutečně jako mně je to vlastně jedno, jestli o mě někdo říká, že podporuji nějaký konspirační teorii, protože já nepodporuji žádnou konspirační teorii. Já vlastně jenom říkám, že dnešní úroveň oboru, který dělám a dělám ho prostě už 20 let, tak umožňuje velice jednoduše udělat takovouhle věc, jaká teď se stala. A to, že to někomu, jak si ta myšlenka vadí, a myslím si, že to možná budou nejspíše ti lidé, kteří v podobných jako kdyby oborech pracují a napadlo je do prkončic, tak to zase budou nějaký kontroly a to zase budou nějaký prostě tady Iza na nás uvalej a tak to prostě bude potřeba zajistit, aby se vlastně úniky neděly, protože laboratorní úniky to je fenomén, to se děje, akorát, že se vlastně hraje vždycky na to, že ten mikroorganismus, který žije v té laboratoři, je už tak choulostivý, on už ani neví prostě z čeho pochází, on jenom umí žít v té misce nebo kultivační lahvičce, když se dostane vlastně na světlo boží nebo na vzduch, on to nepřežije, prostě umře, takže se to jakože občas se to jako uniká z laboratoří, ale nic se nestane. Já jsem se chtěl zeptat na poslední otázku, kterou doufám teda, že ta odpověď na ní bude jako pozitivní. Zmizí unaveně koronavirus? Řekne si, jako já už toho nechám, já už jsem unavený, jdu pryč, jsem z laboratoře, nemám velký svaly. Zmizí podle vás? Nebo můžeme čekat jeho návrat? No, vlastně na začátku, v březnu, vlastně já řeknu jako ze své zkušenosti. Nám prošlo rukama kolem 5000 vlastně lidí a byli to většinově lidé z ulice takzvaně a potom menšinově lidé z fakultních nemocnic, z těch jípů a z těch prostě s těmi život ohrožujícími stavy nebo případně bohužel i ti, co zemřeli na ten virus. A ze začátku ta situace byla dost dramatická, protože jsme každý den vídali vlastně i lidi z ulice, kteří vlastně přišli po svých, odešli po svých, přinesli vzorek, na nich jako nic nebylo, jenom jako já jsem si všimla, že mají takový jako, že jako ráda tak jako to tady možná konspiruju, nevím, toto je jako... Mají divný oči, předpokládám třeba, ne? Nebo co? Divný oči mají. Takový zlatý, takový svítící, ale on asi ten virus napadá slzné žlázy, takže neměl jakože takové ty zarudlé oči, když má člověk rýmu, ale měli takové krásně úplně rozzářené oči. Ale myslím si, že to je proto, že ten virus napadá ty slzné žlázy a proto to je, ale měli prostě tak obrovské kvantity toho viru v sobě, že kdyby to byl nějaký jiný virus, no tak jsou v hrozném klinickém stavu. Kdyby to byla chřipka, no tak jsou prostě leží v posteli, ani se nehnou. Takže to znamená, že ten virus je vlastně jakoby slabý a má tendenci být ještě slabější. Ten virus znamená, že má takové množství variant, je to jako kdyby počítačová hra, která se za pochodu učí a vyvíjí. Takže on má takové množství variant, kdy některé, i když toho máte v sobě strašně, vám neudělají nic, jenom ty zlatý oči a některé varianty vás zabijí. A to je vlastně jakože to, proč já mám respekt před tím virem a chci vidět, že za čas ho ideálně nebudeme vídat, anebo prostě budou jenom takové mikroepidemie někde, takové ohýnky budou probleskovat,
tak. A chtěla bych moc lidí poprosit, že do té doby, než to budeme vidět, a doufám, že on vlastně umře, že ten virus prostě, protože ty laboratorní kmeny většinou mají nějakou achillovou patu, nejsou přizpůsobení na to, aby žili prostě normálně ve venkovním prostředí, takže oni vždycky jakože nakonec umřou, i ten SARS, i ten MERS, prostě to se taky nepřestalo objevovat. Rok to urácelo, pak to zmizelo. Takže chci jenom moc poprosit lidi, že do té doby, než budeme vědět, že je to za náma, je to pryč, tak kdyby měli pocit, jakože protože oni vždycky říkali, mě je tak divně. Prostě proto jsem přišel, proto jsem se nechal nabrat, že mě je jako víc divně, než je moje obvyklá úroveň divnosti. Takže kdyby jim teď v letních měsících, kdy určitě nečekáme respirační infekce, kromě angín, ale ty se projevují jinak a ty se dají poznat. Kdyby jim přišlo, že mají prostě velkou únavu, bolí je hlava, případně nějakou horečku, bude je pálit v dýchacích cestách, bude jim připadat, že jsou strašně slabí nebo podobně, aby se nesnažili to rozchodit a nechodili s tím do práce, ideálně nechat se vyšetřit, aby náhodou nebyli zdrojem toho viru a jak si uklidit se stranou, aby to nešířili do svého okolí, protože nevíme, zdali teď vypadá, že se situace uklidňuje. Tam někde v Havířově v nějakém dole prostě se objevila mikroepidemie, ale ten plamínek, ten ohnínek, který tam prostě někdo tam přines, možná z Polska nebo nevím, a stalo se jako odchytat tady tyhle náhodný, jako kdyby mini pidi, jaksi epidemíky, které bych já očekávala, že nastanou. Žádnou vlnu nečekám, to podle mého je zase prostě bláznění lidí a jenom jako držení ve stresu, který je úplně, myslím si, že jako nadbytečný. Prostě vidíme, my v laboratoři za posledních 14, možná 3 týdny jsme už z ulice nikoho pozitivního nenašli. Vlastně pozitivně jsme vydali pouze z nemocnic, jak byli na těch ventilátorech, protože tam skončili a dlouho to trvalo. Takže já se domnívám, že situace je dobrá, že se to podařilo odchytit, stát perfektně tou karanténou, pomohl, to bylo úplně báječný, ale chci moc apelovat na lidi, že kdyby jim přišlo, třeba hlavně, když se budou navracet ze zahraničí, někam cestovat, prostě do rizikových oblastí a bude jim divně, tak nesnažit se to rozchodit a chodit do práce a šířit ty věci jaksi mezi lidma, ale spíš se nechat vyšetřit a nebo se aspoň někde odklidit a prostě vyčkat ten týden, než je to pryč, protože toto by byly případně ty zdroje, i tyto benigní, ty viry, které tomu člověku nic neudělají, můžou být zdrojem těch zabijáků, které potom vlastně způsobí, že někdo skončí na tom JIPu nebo na to zemře. Takže toto je jakože hnusnost toho viru, že se umí tak měnit. Jasně. Držme si palce, že všechno dobře dopadne. Já vám moc krát, paní doktorko, děkuju, že jste byla v dnešním Cool Talku a těším se případně někdy a ať jsme zdraví. Děkuju vám za rozhovor. Děkuji za pozvání. Cool.